soustředění už je za polovinou, jak to cítíš v nohách? Já to třeba cítím dost. My jsme dneska vlastně dostali dopoledne volno, protože ten program byl náročný. A je pravda, že dneska, když jsem se ráno zbudil, tak jsem to cítil. Když jsem se bavil s klukama, tak jsem nebyl úplně sám, takže myslím si, že v nohách to máme, ale to je asi jenom dobře. Ta příprava už se asi překlápí teď pomalu do té fáze, kdy už se bude blížit liga, takže už to asi bude v tomhle snažší. No, to máš pravdu, ale zatím se tak úplně nestalo, zatím trénujeme pořád hodně. Vlastně doteď byly dvoufázové tréninky, takže vlastně s nadějí vyhlížíme ty dny, kdy ty tréninky budou už jenom jednou denně, ale tak to prostě je a my to bereme. Splnilo se tedy to, co si bavili trenéři, že ta příprava bude intenzivnější než loňská před první ligou? Myslím si, že jo. Myslím si, že intenzivnější je. Já vlastně to můžu porovnat, protože mám za sebou obě dvě v tomhle složení a je pravda, že přibyly nějaký běhy, ale obecně si myslím, že jako i ta minulá příprava byla dost tvrdá a vlastně se to potom ukázalo i v té sezóně, kdy jsme to zvládali na konci zápasu, takže myslím si, že v tom trendu jdeme jenom dál a pro nás to je dobře. V obraně je poměrně velká konkurence, takže kvituješ to s Kovdíkem? Byť můžeš samozřejmě nastoupit a na konci sezóny si nastupovali na kraji. Jo, já si myslím, že konkurence je pro všechny dobrá. My se vlastně s klukama se všema známe a jsme jako kamarádi a přejeme si to. Ale je pravda, že teďka je nás tady hodně a hrát bude jenom ti nejlepší, takže myslím, že se to ukazuje potom i v těch trénincích, že se všichni snaží ukázat trenérům už v tréninku, že do ty sestavy chcou. A o to větší náboj a spát ty tréninky potom mají. Co se týče nějakého volného času na soustředění, tak jaký trávíš odpočinkem? Já trávím volný čas křížovkama, já jsem si letos přivezl knížku plnou křížovek a dokonce už jsem do toho namočil i ostatní kluky, takže jim vytrhávám stránky a luštíme spolu. Ale ono toho volného času zase tak moc není, takže jako jdeme na jídlo, jdeme do rege, odpočinem na pokoji a vlastně ty tréninky jdou tak rychle za sebou, že nějak moc volného času nemáme. Dneska, když jsme měli dopoledne volno, tak jsem vyrazil s něčím na procházku tady k místnímu nějakému jezeru, takže tak nějak v kolektivu s klukama a ono to uteče rychle. Co se týče obsazení pokoje, tak to jste jedna z dvojic, která zůstala stejná vlastně po zimním soustředění s Texlíkem, takže to asi vyplynulo z toho, že máte i stejný koníčky. Jo, ano, to vyplynulo taky z toho, že Jirka mě minule opustil. On odjel, on se mu stalo něco se zubem, takže my to vlastně trávíme poprvé společně, ale my se známe už další dobu, vlastně už kdysi v Olomouci jsme spolu byli na intru a vlastně známe se, ale stejně jako s ostatníma klukama, ono vlastně ty pokoje mají všichni otevřené dveře a tak nějak to tam rotuje, takže společně ten čas trávíme tak nějak, jak to vyjde.